pojmenovat to, co neoliberálové v pohu neberou, to znamená dopady sociální a dopady na životní prostředí. Takže ty vzájemné obchodní toky mají často podobu pátrů. A ta sociální dimenze, nebo ten obchod, nesmí poškozovat sociální dimenzi a naopak by měl podporovat. Asi nejklasičtějším příkladem v rámci ALBA je spolupráce Venezuela a Kuba, kubáčtí lékaři, Evropa, Venezuela a Kuba. Ale to je jenom jeden z mnoha. Ta ALBA už se dnes rozrostla na mnoho dalších států. Ty další iniciativy se potom týkají přímo tvorby multipolárního světa. To znamená spolupráce Venezuely s zemí jako je Rusko, Čína, Irán částečně. A já bych chtěla hlavně zdůraznit tu spolupráci osy jich, protože u nás téměř bez nějaké mediální reflexe proběhl summit afrických zemí a Jižní Ameriky, který naznačil obrovské možnosti spolupráce v tomto poli. To jsou, řekněme, ty vnější pozitivní vztahy. Já to zdůrazňuji hlavně proto, že je poměrně netypické, aby země, která je relativně malá, i v kontextu Jižní Ameriky, jako Venezuela, měla tak obrovský dopad v mezinárodních vztazích. To má, protože Chávez bývá často považován za vůdce nové levice, spolu třeba s Evo Moralesem. Ale ta mezinárodní dimenze samozřejmě má i značné hrozby. A to je především tedy možnost intervence, ať už půjčem nebo nějakými vnitřními silami podpory a financování pozice. Ta základní myšlenka ale je, když bych měla shrnout ten socialismus 21. století, za prvé, Chávez se vždy opakovaně distancoval od socialismu, široký pojem, pojetí Sovětského svazu. Říkal, žádný socialismus nebyl. A toto on za něj nepovažuje. To, co budeme rozvíjet ve Venezuele a ten koncept, který se šíří do těch ostatních zemí, primárně do Bolívie a Ekvádoru a určité prvky jsou přijímány Brazílií, Argentinou a v současném době Paraguají, je socialismus 21. století. Odlišná alternativa. On tomu došel na závěr toho, že ta reforma, podle jeho názoru, kterou on plánoval, to znamená, že tím určitý umírněný sociáldemokratismus, není možná. Není možné ten současný kapitalismus, podle jeho názoru, zreformovat. To byl jeho první pokus. Ano. A o to vlastně pochází ten nepřetržitý proud jeho stále radikálnějších postojů, bez třeba současné znárodňování určitých firm. Ten socialismus 21. století má dimenzi jak vnitřní, tak tu internacionální. Ta internacionální je možná někdy vidět lépe. To je právě spolupráce v rámci ALBA, to znamená úplnou přeorientaci obchodu na fair trade, to znamená zohlednění těch aspektů, které v rámci WTO nejsou brány v úvahu. A dále potom spolupráci marginalizovaných zemí, to znamená spolupráci na ose jich, krásným příkladem právě ta Afrika, Jižní Amerika. Ale pořád nám tady zůstává problém té vnitřní transformace. Protože navzdory tomu, že role státu ve Venezuele roste, ať je to z hlediska sociálních misí, redistribuce, zavádění určitých typů daní, protože Venezuela má výhodu v tom, že má příjmy z ropy, to znamená, ta nutnost daňového systému není tak palčivá. To všechno ukazuje problémy vnitřku a teď je otázka nastavení, do jaké míry ta vnitřní reforma vůbec může proběhnout, bude kompatibilní s ostatními, protože Venezuela, byla první, dejme tomu, tak pořád se bude pohybovat a pohybuje se převážně v kapitalistickém světě. A otázka byla, jak by nastavila své vztahy s ostatními zeměmi. I proto se v rámci Venezuely hovoří o tom, že by se měli preferovat vztahy v rámci Jižní Ameriky, která tím zažívá plnou Kolumbie, určitým posun doleva, s tím, že ale tam jsou zase proudy umírněné, třeba Brazílie, a potom ty radikální, to je právě Venezuela, Bolívie a Ekvádor. Ta změna, ten socialismus 21. století, musí mít dimenze politické, ekonomické a komunikační. Ta základní změna na té politické úrovni
je decentralizace. To je naprostý opak toho, co bychom mohli nazývat, nebo to se nenazývá socialismem, komunismem, ale Sovětského svazu, ty pojmy se používají velice libovolně často. Decentralizace moci. To znamená vznik komunitních výborů na úrovni maximálně 20 až 50 členů a potom to síťování na propojení několika těchto úrovní s tím, že by vysílání těch zástupců rotovalo, to znamená neumožnit, aby se všichni jedinci kupovali moc a informace déle, než by bylo vhodné a nutné. Aby nedošlo k tomu, že by se obnovila znova nějaká elita. To je asi základní prvek a tohle tu participační demokracii, nebo minimálně náběhy k tomu, ve Venezuele dobře vidíme, to vlastně pokročilo nejvíce, Venezuela má dneska několik desítek tisíc těchto různých komunitních výborů, které rozhodují prostě o záležitostech v jejich daném městě, nebo spíš části města. Co tomu brání? Vždycky viděli ty problémy. Brání tomu jednak do určité míry politická kultura Venezuely, která je celá Jižní Ameriky, která je hodně stavěná na podílu k velkým osobnostem. Asi největší slabost toho, co dneska probíhá ve Venezuele, není ani možná ta závislost na ropě nebo permanentní vnější ohrožení, ale to, že ten proces je velmi závislý na osobě Hugo Chávez. Jakoby s ním všechno stojí a padá, což potom může vytvářet jisté problémy, když na Chávezovi už bylo několik pokusů atentát a pokud by teda nejmůže nějaký z nich vyšel, tak potom otázka, kdo by v tom procesu jak by pokračoval. Bylo by to možné bez osoby? To je obrovská slabost, že pokud celý proces závisí na jedné osobě, tak potom to je samozřejmě problém. Nicméně ta participační demokracie tedy se ve Venezuele velmi silně rozvíjí. Ale nelze zůstat pouze u rozhodnutí, která mají jaksi formální dopad, je potřeba je realizovat. A to je ekonomika. Já tady mám 4 minuty. Takže z ekonomického hlediska, co je potřeba rozvíjet? Venezuela samozřejmě pod svou kontrolu dostala určité ropné bohatství, PDVSA například. Ale to, co se nyní tam rozvíjí, co se pokouší, je self-management, to znamená kontrola nebo spolukontrola pracovníků a firem, znamená jejich přímé podřednictví a řízení, rozvoj družstevnictví a opět snaha o participační ekonomiku, Paracon, možná je tahle věc ještě známa. Ty problémy s tím spjaté je jich spousta. Je to opět otázka spolupráce s ostatními zeměmi, otázka, jak by fungoval bankovní sektor, peněžní směna. Je to prostě určitá cesta, která není úplně vyzkoušená a Venezuela vlastně jde trošku metodou pokus omyl, co vyjde, co nevyjde. A možná podobně jako Čína, ale samozřejmě bych to nesrovnávala z ekonomického hlediska možná, ale ne. A možná poslední poznámka k tomu, nesmírně důležitá otázka komunikace. Tady Venezuela klade obrovskou víru v rozvoji internetu, protože mediální komunikace v těch klasických médiích, hlavně otázka televize, rozhlasu, je centralizovaná, hierarchická. Centrum vysílá informace na periférii, které víceméně pasivně přihlíží. Internet o tom není. To umožňuje informovanost peer-to-peer nebo na stejné úrovni, já pán, ty pán. A ten politický systém do určité míry závisí na výměně informací a právě tato komunikace by mohla tu cestu k takzvanému socialismu 21. století umožnit. Pokud bych to shrnula dvěma větami, už asi nemám víc času, socialismus 21. století prozatím zůstává omezen na Jižní Ameriku, přičemž hlavním pohaněčem toho děje je Venezuela, což je spjato, ať už šťastně či nešťastně, především s osobou Chávezem. A postupuje dál na vnitřními zábranami, které tvoří jinak struktura ekonomiky, která je, řekněme, poměrně silně orientována na ropný a obecně surovinový sektor a na druhé straně permanentní vnější ohrožení. Otázka možná do diskuze zůstává, do jaké míry tento model, který jsem velice hrubě načrtla, je aplikovaný třeba na evropské země.